Zdravím vás, dámy a pánové, u šestého, duším, že u šestého dílu naší kampaně expedice lovelského maršála a na posledním, vlastně na konci videa, jsem si vlastně dal jakoby nový tah, respektive teč. Teď se mi to ukončilo a celkem mě mrzí, že jste to neviděli, protože tam bylo celkem dost diplomacie. Tak za prvý, modré zmije chtěli mír a dávali mi tuším, že 1800, což jsem odmítnul, jelikož tohle z toho je, prostě to bude moje. Léčivé rostliny, Tady má ještě hlavní město. Dále se mnou chtěli uzavřít vojenské spojenectví tady kolony nového světa a nabízeli mi 5 kilo. Já jsem chtěl litr a to odmítli. No a další, co se událo, tak mě zradili tyhle ty hnusný vysocí elfové, tyhle ty šmejdi z řádu vysokého, jak se to jmenuje, řád učenců. A porušil jsem obchodní dohodu, že jo, a vyhlásil mi válku. Ale vyhlásit válku s tím, že už teď mi připadou armádu jde, tady, no odsuč a rovnou na pochod a tuž a tady máš. Já mám teda připadou armádu zde. Nicméně, když se podívám na moje zásoby, tak to není úplně dobrý, jakože, že bych tady udělal, naverboval bych ty generála plus tyhle ty jednotky. A měl bych tady kupíníky jako 1, 2, 3, 4, 5 plus 3 tyhle ty. Takže tady je prostě Fénix, ty vole, to je prostě, to je v hajzlu, to prostě nedám. To je Fénix, to jsou tady lučišníci. Střední to není 29, prostě jo. No, hrozí moc lukostřelců a já nemám lutranská námořní stráž, prostě lučišníci, kteří jsou dobrý s tím skopím, tyjo. A plno toho, co to tady nevidím. Takže. Huntsman General. Můj úkol je jasný. A to. Já se musím co nejdřív dostat sem. Sice. Já kreten jsem neměl dát pochodový ten. A já jsem dát klasický, abych. No, pošlu sem. Budu doufat, že mi pomůže. Trošku je. Zautočit na ty jednotky. Nejvyšší strážce. Čus. Jste moji prostě nazdar. Tak. To by bylo. Lepší, jsme přijít na verbování. Náklad na zemi pro lovce a lučišníky, útrbliska plus 8 pro lovce, zranění spoza střel plus 10 pro lovce a lučišníky. Vlastně vůči útokům, obrana. Pohyb ruky, munice, vojstva. Projektily navíc pro lovce, sníž doby nabíjí 8%, ale 8% jako to je jenom pro mě. Střelivo 45. Sníží doby nabíjení, ale tady není nikde zohledněno doba nabíjení, jako jo. Co si dáme? Sice tady mám lovce a lučišníky, už mají střelí 41. A dokonce 50. Ale už jsou na fullu, jako no. Nejvyšší stráže. Pryč.
Může poskat říct, co klidně budov, ale... Dobrý. Jsou tam skavení, šmejdi. To vidíme, že je nějaká ze skavenů, kreténi. Co dál? Jo, rozhodně to chceme udělat, tady toto. Kalcovnu. A levnu. Huntsman General! On march! Tak, tady je to prohnilý, to vidíme všichni. March on the witches! Ale nejsou tady upíři, což... Hunters! Což je skvělý. No, doufám, že se tady nevyrojí tady odsud někud, tyjo. To by bylo celkem jako nemilý. The great outdoors. Seek out the heretics. Tak, to by si měli. Nic moc prostě, no. Teď prostě tu tlaxlu, to je v háji prostě. No má je v prdeli, že to tak musím říct. Uděláme si tady švadlenku. O to přijdu, o to dřevo tady. To je celkem, to je fakt na hovno, ale... Moment. Tady mám dřevo a já to tady nemám, jo. Celou dobu. Celou dobu tady nemám. Jsem vážně takový retard, asi jo. Jsem, no. Tak jo. Jdeme na to. No respektive nejdem. Takže co tu máte? Máte tady tři koně, pod toho Fenixe zasraně, jo. Lučišníky, klasický, jedny lehký zbroj, pod toho letenecko námořní stráž, co to je, vole. A pak máte hodně kopií. No tak to teda... To si děláte kozy. Takže takhle. Takže takhle, hoši, tak to ne jako. A už si tam... Neúspěch, výborně. To já jsem tady četl nesvačina. Ty vole. Neštovičná slatina. Ale tak svačina to může být taky, no. Tak jo. A že ještě ři. Opět se setkáváme, ale to nás to nemilí, protože oni mi udělají hrozný ztráty. V tom případě já jsem měl naverbovat si ty posily do pytle. No nic, jdeme prostě jdeme na to. A já jsem mu nedal ani tomu generálovi do prčic a jsem na to vždycky myslel nemyslel. Nemá žádnou zbraň, že jo? Kterou by měl výhodu. Co jsem získal, to vybavení, ty kouzelné předměty. Můžu se muset na sně trošku si zamyslet, já to chtěl jsem... Ztratil asi nějaký území, ale to je pěkně v prčicích, protože já chci mít náskok před tou jižní říši, co to tam je. Hele, takhle vám to tady hodím. Halberdíři, budete tady. A vy to prostě udržíte, i kdybyste tady, já nevím co, prostě. Vy to prostě udržíte, kdybyste měli prostě umřít. Což se stát může, že jo.
Ježiši Kriste, pardon. Tak. Už střílíme. Moment, ale střílej sem jako, prosím tě. Nikam jinam nestřílej. Jo, defuzo, výborně. Dobře, střejte to sem. Všichni. To je mnohem lepší bitva. Ukáž, dobře, střelej to sem. Ježiši, moment. Kde jste se tady vzali jako? Nejte jim. Ale jsou tamhle vajzlu. Tak co je tady? Ty vole, těch je ještě dost netko, no. A dobrý. Už to nedáte, tak můžete jako... No, sčítej na jednoho, všichni sčítej, vole. Vystřel to tam, vystřel to tam.
Tak. Střílejte, vole. Furt, jo, kropte, vole. Výborně, výborně. Dobrý. Těsný, těsný, brej, ty vole, to mě poser prostě, vole. To byl jako dobrý tah, ty vole, od těch učenců, vole. Oni se tam osvobodili. A zajišli po mně, vole. No, nicméně. Já... tady teďko verbu City. Bring out the nooses. Přitulá standarda. Průrazné zranění plus 10, takže to dáme určitě nějakým halberdierům. Popravím vás, vyšmejdi, já vám dám. Jo, jasně, já jsem byl v tom pochodovým jak kretén. Proto... taky... to bylo špatný. Děti prastarých. Tak. Sídlo je obleháno, jo. Show me the accused. Už ho prostě kriticky... Huntsman General. Tak. Oh. Co to je? Sirény. Pěchota pro boj zblízka, ty kuko, co to je? To je moc dobrý. No, zatím... necháme k obklíčení pouze. To celkem dobrý, to se mi teď... ty vady jsou to se tlak... To je v prdeli. What does the emperor bid? Receive. Moment. Tak, abych na to nezapomněl. Tak. Helma sváru, obrná, kolem zbory plus 4, ok, tady to máš. Tak. Rezervy já nepotřebuji, protože nejsem tento. Tak. Halberdíři, jasný. Střelci z pušek, jasný. Říšská garda, jasná. Rejtiřan Dengor, všechno sem pošlu. A vám dám, ale srát mě nebudete. Tak. Při to zabít v bitvě. Tak. Ochranný okruh. Proti velkým slovám, pro 8 zkušený lovec. Ty lovce, ty máme. Při tom hodíme. To je v kampani, jako zapojení ztrát, to potřebuju. Ochranný kruh. Proti velkým slovám plus 8 pro kopínky a hlapertníky, těch tam máme dost. Držte řadu. Huntsman General. Scout leader. Step to it. Pitch in camp. Postavení táborový. No. Mají prostě. Ještě já mám ty hradby, ty vole.
budou si tady zde šlechtice. Teď si spadá se. Cisařovi nejlepší, no. Marcus Wolfhart. Tak. Jdeme na měsíční monument, a to máme už z krku celý. Tak, tady máme. Stříbrné kulky. Probavič. Marcus Wolfhart. Jsi na 12. jsi dobrý. Tak, vystr přežití. Co mu dáme teď? Ustřenou či útokům. A ona ho za mnou. Tak, nejvyšší strážce. Tohle. To je prostě v prdeli, já tady to prostě přijdu, no. Uf, a teď půjdeme na to, na tohle. Take them out! Battle positions! Ty vole, co to je prostě tady to. Mají tady jednoho toho a tady ty sirény, pěchota pro boj zblízka. Euročinnost, to je... Kokot. Esterické jednotky jsou imunní vůči většině zraní, která by byla způsobena jinými než magickými zbraněmi. To znamená, že mám magickou zbraň, tak jako... jsou nesmrtelný, jo, de facto. Kontaktní útoky této jednotky dokáží zabránit v boji nepřátelům, které proti ní stojí. Tak to jsem zvědavej na tohle, to jsem vážně zvědavej na tohle. A to jsem teda zvědavej, ty kokos. Jak se jenom to poštěstí, vole, udělat. Nějaký serény, které jsou de facto asi úplně smrtelný teda. Ale OK. Ale OK, no. To vypadá. Ty kokos. No dobrý, prej jsou imunní, vole. Vypadají moc.
Huntsmen! Spearmen! Swordsmen! Charge! Okay! Ah! Loaded, sir! Enemy ready! Dobrý! Dobrý, takže přesuneme na tuhle stranu. Kde seš? Weapons at the ready. Sigma, guide our fire. No to si Jáško, já jsem to vystřelí do mých, jo. No paráda, vole. Fakt paráda. Se, vole, na kromanskýho. Dobrý. On se rozpustí, jako když to generála, no jako ty sedany jsem čekal, že to je něco jako víc, jo. Ale jsou to úplně sráči, tyjo, ty sedany, no, jako úplně, no na to, že jich je 60. Na to, že jich je 60. Tak jako, asi kdyby bojovali fakt proti jenom té pěchotě a nechcípl by ten jejich generál, tak by to asi dokázali toho víc, no. Ale to ví jenom Lucifer. Another hunt, another trophy. Máme to tady. Tak. Tady jsme měli. Vlastně oddaný. Máme síla magické rezervy, však potřebuju. Co mlčí, má taktika, to je co? Inženýr. Tak, kreštovičná blbost. Pole. Krvavý močály. I trust no man. Ale ty jdeš dopředu a budeš. Mám pouze 6. Takže ztratíme hlavní město, takže ty vole. A zase to prostě posedu. Poslední. Comradeship is all.
Poslední město je tam a to potřebuju. To prostě potřebuju. A pak se asi vrhnu sem, no, ale ty asi to jednotko bych potřeboval tady armády. Hold, dávám další kolo. Ježiši, no a tak to, ale tady, to je vajzlu. Moment, to jsem na to úplně, jsem na to zapomněl. To radši to pole zruším a udělám tam to. Já jsem na to agenta úplně zapomněl. Klima sídle, posádka, vojska, dobrý. Šup. The wild makes warriors. Ill judged. Neúspěch do pytle. Ale dobrý, ale. Kladnou vraždu mi to tady otevřelo. A je to tady. Ty vole, tady ten. Takže moje říšská garda se utká a mý rytíři na demigryfech se utkají s nepřátelskou jízdou. Pak střelci musí co nejvíc postřílet z toho Fenixe. A lučišníci svedou boj s nepřátelskými lučišníkama, no. A těch je 3, 4, 5, 6, 7. This is what we've trained for. Bojem bitvu. Tak. Tahle ta situace trošku prekérka. Ale nevadí, rychle jsme expandovali, tak musíme se trošku zredukovat, taky to je prostě. To je jasná rovnice jako. Nemůžeš furt jenom nahoru. Musíš občas vzít si trochu pokory a jít taky dolů. A teď to ale v prdeli mapa, ale jako celkem. Tady je voda, mělké vody. Hůř přesune a bojuje. To znamená, že bych to měl nějak využít ve svůj prospěch. Nože, ale jak? To je jasný. Takže takhle. Střelci budou tady. Musí prostě ke mně přijít. A já se vás dám sem. A vás schovám teda sem.
dostřílíte. Jaký máte dostřel? 196. At the ready. No ne, trošku vás bych měl tady smlouvat, než se vůbec za to pustím, jako. Spearman! Halberdiers! No, asi takhle teda. Spotters the target! Take the ground! The warrior priest squad, fill me with rage! Jo, napůl ve vodě jste, ale to nevadí. Jo, jinak tady mám vlastně mod, který, jak vidíte, upraví elfy do Pána prstenů. Jako ta zbroj vypadá uchvatně. Uchvatně prostě ti elfové jsou, vypadají fakt dobře. Jako to se musí fakt nechat. Že ti elfové takhle v té zbroji vypadají hodně dobře a jako vůbec celý ty pláště a ta zbroj a luky a ty nátepníky a to vypadá to fakt dobře. Na to, že to prostě někdo si s tím pohrál jenom, tak to vypadá fakt skvěle. Fakt. Jo, oproti tady tohle z tomu, že by ty elfové vypadaly takhle. To je prostě, vypadají jak skříci s dlouhýma vlasama, jako. Jako ono, všechny ty jednotky se nemůžu, ne to jo, ne, reskinujou. Takže jsou tady v základu potom tyhle ty. Jo, třeba takhle ty. Jako nevypadají úplně taky špatně, ale oproti tomu to je prostě, se to nedá srovnat. Abych řekl, že kdyby byli prostě všichni takhle v těch barvičkách, tak vypadají prostě, jako ta armáda vypadá, už jenom z ní jde respekt, jenom že vypadají prostě takhle. To z ní jde nehorázný respekt. Fakt ty štíty, prostě budete se na ty štíty, to je prostě jako paráda. Ty vypadají fakt dobře, ty bronzový, jo. Pak tu máme tady Fenixe, Šmejda, no a to je všechno. A jdeme na to teda. Musím myslet, co s tím, proč jste v prdeli, protože oni jdou na mě, tudy. Já jsem si vybral celkem blbý místo tady. Dost blbý místo. Ale já to udělám následovně. Vás pošlu sem. A řekl bych, že i vás prostě, a vás pošlu si jen sem. Tak, vás dáme takhle sem teda. Samozřejmě vypojte sem. A vy sem. Vy sem. Vy sem. Tak, a takhle bych to asi udělal já. Zde máme tu jízdu, ale ta jízda... Prdele, doufám, že mi ji neuvidí. Si tady trošku hudbu, ale celkově si to trošku snížím. Ne. Vystavení zvuk. Do prčic sebe nechci. Moc. Uvidíme, jak to bude. Jsem tady slyšel dobrou hudbu. Jo. Dobře.
Prostě to tam krop. Prostě když to jde. To by bylo. Ready for war. At speed. Guard knights. Taking position. Sigmar calls. Tak pojď sem, oni nebudou moc zrychlit, což je výhoda, obrovská výhoda pro mě. A obrovská výhoda tady těch jednotek, kdy fakt můžou prostě střílet. Ale tady to vajzlu. Tady musíme na to Fenixe, jsem úplně zapomněl. Ty, a kam stříte? Bože, what? Moment, to ne. To radši stříte normálně, ty pičo. Střelejte na ty lučišníky, jo. Lučišníci. OK. Čas pro moji jízdu. Právě teď, right now. Ten se tam nějak zasekne. Kolik má? To budu muset přesunout sem. To je to špatný, ale. Musím zabít tady toho šmejda prostě. Co nejdřív. A jak se jdete se na to, střejte. Přejte na to kripla. A všichni. Dejte mu, to je ono. Tak a dobře. Šlechtě byl zraněn, výborně. Špatný. Tak. Kam dostřílí ty? Nedostřílí.
Tak, jakmile vás dám sem, teoreticky byste mohli. Sem. Celotenská mlžní stráž, ty vole. Sem posily. Hlejte. Dobrý. Tak sem. Snažmejt vše. Jo, ty jim daj. Conditions acceptable. We are hard pressed. Making ground. Courage. And gunner. Chase the huntsman. On the hunt. At pace. With haste. Ready. Halberdiers. Ready. No lingering. Pick them off. Ty vole, počkej, moment. Není vůbec dobrý. Je celkem dost špatný. Kde jsou ti halberdíři? Kde jste tady? Ty vole. A musím tady prorazit sem. To je ono. To je ono. Hajzli. To je ončo. Žádný zajací, vole. Uf. Těžká to bitva. Jsem říkal, abyste nestříleli. Proč střílíte? Už vám jenom řekl, abyste stříleli. Teď už je to pouze na říši. Ale to je šermíře. Tak.
tohle jsem potlačil. Ale díky těm zásobám, ty kokos, jako bych neměl tu jízdu. 164 demigryfové. Jako ty si vyšli hned na další 198. Ty kokos, ty 200 jako. No a ty to budou prostě drželi, no. Pyrrhovo vítězství, ale ta bitva mi dala zabrat a byla jako, byla dobrá, no. Byla dobrá. Elfové se jen tak nezdávali, jako. Ale co je dobrý, je to, že jejich postup byl zadržen a i když přijdu o své hlavní město, tak ho dobudu zpátky. Což je důležitý. Musíte jak se kvůli popravit vás. Co s váma jiného? Mezi tím se mi doplní jednotky přesně v táborovém postavení. Což mi samozřejmě taky pomohlo díky, což mi taky pomohlo na obranu. Až tady ta žába, tyjo, ty snášející se blbosti. Má vlastnost. Nespoutaná zkáza, Alrighard. Obřad je pořád vykonán. Exvátl. No. Co pak chcete? Jak chcete mít rovou smlouvu, když a dávajte mi 1500, jo. Takže jako, si uvedu prachy a hned vás jako hned vás na vás zautočím, jo. To by se taky dalo. A teď nemám dobrý vztahy s nikým, ale sedu na to. Prostě vás, porazím vás. Normálně. Šup. Ještě prastarých. No. Těsná porážka. Byly 1454, ale oni mi to zničili. No, když byl srovnal se zemí, tak je vlastně dobrý to. To na jednotky, a on dám. Úkladná vražda, šance na jednotky o 10%, skvěle, úspěch. No to na jednotky, úkladnou vraždu. Absurd. Track and trap. Forward to victory. Ty vole. This is what we've trained for. All or nothing. Jak to, že je tam zase tolik? A se z toho poseru, prosím, já se z toho fakt poseru. Asi tady na vrbu nějaký prostě jednotky, nebo to se nedá, ty vole. Ještě k tomu. A nevím, ještě jestli tady ty smrťáci, lučišníky. A stříbrný kulky, vole. To na vrbu všechno, vole. A to prostě na vrbu všechno. A už mě, už mě jenomé srete, vole. Švatlenka. To je kalcovna, jasně. To je taky, je jsou jenom tohle z toho, že bych to měl dát určitě. Na pole seru, no, musím nálevnu tam dát.
na levnu. Tady udělám vesnici. Azrael. No. Tady je pár. Těch lofů. Můžu zkusit na mě... Ne. Target spotted. Close in and kill. Tak všechny. Všechny pobít prostě. Fill your boots. I have a sending. Tak. A je to zpátky. Je to zpátky. Císařově nejlepší. Co tady máme? Lektvar síly. Tak jo. Jasně, a já tady dělám... Tlanxla, tady a dám tam si tam tu dřevo. To je potřeba. A musím okamžitě jít zpátky. Štráce to nemám a to potřebuji udělat. Vlastně potřebuji. Potřebuji. Protože tady tlak si prostě sám... Ty kokos, minus 15. To nějaký není akorát dobrý. Vytrvalý. Můžeme to k jeden, protože to jsou připojení pro 10%. Pravačný. Huntsman General, garrisoning. Tak. Ještě. Tak. No, a jak se mi to začíná komplikovat. Jsem velký. A už samozřejmě teďkom poslední to kolo a už to bude dobrý. Ale dostali jsme se sem. Za jedno kolo. To mi přijdou, ne, to mi nepřijdou zisky zásoby, to už mi přijeli a to je všechno. No a tady bych asi už jako skončil, tohle to bylo celkem jako kolo, celkem jako smrtící kolo. Tak můj záliv se mi celkem začíná rozšiřovat, máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a jednu, kterou jsme ztratili. Ale to se nedaru vysokým elfům a půjdu na ně jako jo. Jenže tady je špatný, že tudy se dá jít taky. Takže tady musím něco prostě verbovat. Nějaký základní jednotky aspoň, ty vole. Něco málo. Tady prostě máme nějaké jednotky a aby jsme je udolali prostě počtem. No, jak jsou na tom modré zmije a autonouci. Když si dám s nima vojenské spojenectví a vydávám si platbu aspoň 1300. Tak co obranné spojenectví? Obranné spojenectví a 1300 mi můžete dát, ne? Orders heeded. No, díky. Tak, teď se tam můžu postavit aspoň tu nálevnu. We hunt our enemies. A... Tyjo, to mi dává 7 kilo, jo? Show me the accused. March on the witches. Tak pojď, co tu máme dál? Probuzení hostů.
Huntsman General. By měl být OK. No tak to nemůžu nechat být, ne? Přece. To jde. Poškodí hradby. 450 výsledek jenom. Tak to musím ale přestat, ale... Minus 11, ty kokos. Huntsman General. Ne, to by měl být OK. Budu to, já to risknu. Huntsman General. A nechám to takhle bejt. Tak, tady už fakt teda skončíme. V příštím kole už se mi to konečně všechno vrátí, všechno dá dohromady. A já se těším, doufám, že budeme dále pokračovat a zatím teda zarec.